pátek a v sobotu probíhají komunální a v některých obvodech i senátní volby. Volby jsou velmi důležitá složka demokracie. Umožňují vyjadřovat naši svobodu, naše preference, naše rozhodnutí. Bohužel se děje to, že v moderní historii volební účast neustále klesá. Je to podle mého přesvědčení veliká chyba. Je naší společnou zodpovědností vyjádřit naši svobodu slova a rozhodnout se a vybrat lídry, kteří řídí naši společnost. Je to podle mého přesvědčení velmi důležité. Během komunálních voleb budeme dělat volební experiment volebního systému Demokracie 2.1. Demokracie 2.1 je kompletně nový návrh volebního systému, který přinese obnovu demokracie po té, co se implementuje. Cílem našeho volebního průzkumu je otestovat a prokázat sílu Demokracie 2.1. Základní charakteristikou systému Demokracie 2.1 je tzv. Efekt více hlasů, kdy každý volič má více možností, více variant, může podpořit více kandidátů. Často diskutovaným tématem u nás je přímá volba starostů. Tu také otestujeme pomocí Demokracie 2.1. Budeme dělat test v 15 obcích v České republice, včetně Prahy. Výsledky voleb zveřejíme zhruba týden po volbách. Podívejte se na webovou stránku demokracie21.cz. Přeji nám všem šťastnou volbu a co nejkvalitnější lídry.